Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Takže, vážení diváci, máme tady dneska asistentku. Pozor, pozor, všimněte si, není to Monika. Není to Monika, je to živá dcera, která dneska bude asistovat u tohohle testu Active Track u DJI R3S. A nás bude zajímat, tady to připravíme tak, že teďka zapneme R3, zapneme vysílač. Na vysílači nastavíme v případě ztráty signálu, což se nestane, přistání pro jistotu. No a tady zapíšeme místo startu a potom se nechám R-em sledovat tady do lesa. Vyzkoušíme ty jeho senzory, včetně lidaru, protože tady budou takový tenký větvičky a podobné věci. Tak jak si bude stát, ano? Startuju R-a a teď to začne být zajímavý. Otázka zní, z jaké výšky nás R dokáže sledovat. Takže já teďka musím takhle. To nedopadne dobře, ale bylo by dobrý, kdyby nás R sledoval z téhle výšky, ne-li? Tak teďka jdu zahájit screen. Už jede. Teďka teda jdeme do toho lesa. Pojďme na to. Konečně jsme. A uvidíme, jak se bude. Takže ještě uděláme jednu věc. Ne, a už necháme. Chudáček to nezvládl. Ten nám tady moc nepomůže, ne, já ho vypnu a podrž ho. A pojďme na to. Takže teďka konečně jdeme s Airem do lesa. A čekají tady na něho docela zajímavé překážky. Pojďme. Takže. Budeme samozřejmě připraveni na krizový scénář. Jo, to bude hodně zajímavý. Tak uvidíme, jestli za mnou Air dokáže letět a jestli dokáže vyhodnotit tu trasu, protože už teďka vidíte na senzorech, že má červenou, červenou, červenou a prostě neletí. Samozřejmě má tam ještě navíc ten lidar senzor, ale divím se, že ne. A pozor, vypočítal to, že má jít níž. Dobře. Ano. Ano, výborně. Takže dokázal vyhodnotit i ty větvičky nahoru a pak se vrátil do původní výšky. Neli, klidně pojď za mnou. Tak. Zatímco Neo by už tady měl problémy, tak tady R3Sko perfektně sleduje. A já mu to za chvilku trošku stížím. Třeba teďka vidíte před sebou tady ty listy, ano. A samozřejmě nemůžu s ním rychle se pohybovat, ale jak si můžete všimnout, tak tady v tom lese jsou i jakoby, pozor, teďka tady vidí další větvičky, já mu schválně to dávám, aby se jim snažil vyhnout. Neuvěřitelný. Dokázal i ty tenký listy. Já sám mám problém, kam mám jít? Tady. Takže pojď za mnou. A zatím si vede R3 skvěle. Jo? Samozřejmě má za úkol být za mnou, nikoli z boku. Žádná 360, nic. Tady v lese to nejde. Zkusíme teďka jinou věc. Přerušíme sledování. Neli, pojď sem. Já tě zalokuju, stoupni si před ten dron. Vyzkoušíme to na tady dcerce, takže teďka vlastně ji opět označíme, dáme Active Track a teďka zkus třeba jít tam pomalinku, pomalinku. No, můžeš, dobrý. Pozor, už to zaměřuje. Dobrý, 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 dívejte, jak neuvěřitelný, co ten dron dělá. Výborně, a jdi rovně do toho prostoru, jo? Takže teďka vidíte, že když dcera takhle pomalinku jde tady v tom lese, který má spoustu nástrah, tak dokonce teďka, pozor, Neli, zůstaň sát, teďka mu svítí do obličeje, nebo pardon, do kamery protisvětlo a on dokáže i s tím protisvětlem natvrdo si poradit,
Protože teďka letíme vlastně proti slunci a dívejte se, co ta R3 normálně dokáže, to je neuvěřitelný. Jo, opravdu vidíte, že ty senzory toho, teďka už nevím, koliká ta verze toho vyhýbacího systému, to je, myslím, že už je to pětková verze. Pětka, že? Jo. Tak, tohle to je prostě, a teď se koukejte, zkus ten strom nedy takhle obejít. Takhle, no. Teďka tam vidí samozřejmě, podívejte se, jak bude reagovat. Snížil výšku, vidí strom, vidí ty listy a pokračuje tam dolů. A takhle R3 naprosto bez problému se vyhla úplně a teď mě zajímá, jestli proletí mezi těma stromama. Protože tohle pro něho musí být už hoříček. Zůstaň teďka nejde stát, tak kam to vezmeš? Takže, teďka neví. Podle mě, pokud to vyhodnotí, popojď ještě kousek dozadu, neli? Možná, že už jsme ho dostali do úzkých, protože tohle už je pro ten systém natolik obtížná věc, ale vidíte, jak si dokážeme hrát kočka a myš, když půjdeš neli tam. Už to pochopil, když jsme mu trochu pomohli, dobrý, on si samozřejmě drží tu vzdálenost, ano, a teď už běž rovně, neli? A teď už normálně se takhle přemístil a už sleduje dál. Takže, neli, teďka máš za úkol nás vyvést z lesa, jo? Takže si nějak vyber cestu. Teď se mu postavím do cesty já. Evidentně normálně ještě vidí mě. Je pravda, že trošku tancuje v prostoru, ale pořád pracují 360-kový senzory. Dějte se, já to mám samozřejmě stále tady na pauzujícím tlačítku, ale tohle je naprosto výborná reakce toho drona, jo. To, co vidí ten stroj, tak to je neuvěřitelný. A opravdu aktivně mění výšku a teďka ho dostaneme bezpečně z lesa, si myslím. To znamená, za mě je tohle prostě, teď se divím, že netrefil tu větvičku tady, ale pomalu už jdeme z lesa, pokračuj, Nelly, neboj se. On si s tím nějak poradí, já držím furt pauzu. Ano, snížil výšku a pořád sleduje svůj vybraný objekt. Vůbec neřeší nějaký světelné podmínky v tomto případě. Pozor, teďka tam měl větve a je venku. No, tak já bych řekl, že tohle to je ukázka funkčnosti 360 stupňového senzorického systému R3. A ten dron prostě nehavaroval. Ano, pozor, něco jiného je jít krokem, něco jiného je zase jet na kole, jo. Ale prostě naprosto bez problémů a pořád ta kamera sleduje Nelu. Když se mu teďka takhle kamery, jako abych ho zblbnul, tak teďka objekt je ztracený, jak vidíte, ale v momentě snaží se zase identifikovat tu osobu, kterou ten dron vidí. Zase takhle mu vejdu do záběru a on se snaží prostě dokonce stále zaměřuje za mě ten objekt, tu holku moju, neuvěřitelný. A dívejte se, prostě ona jde, já se mu stavím do cesty a on se stále snaží držet toho objektu zuby nechty. Takže se nemusíte obávat, že kdyby tam přijel cyklista nebo přeběhl jiný člověk a teďka je takzvaný zpětný chod. To znamená, nejen, že viděl Jardu tady našeho kameramana, ale v podstatě stále si drží ten odstup a pořád propočítává ideální vzdálenost. To znamená, kdyby tam měl překážku vzadu, tak do toho lesa prostě nevletí. Takže já teďka už přerušuju pauzou na vysílači, můžete kdykoliv to sledování jakoby přerušit. Teď se to přepnulo do toho sledování z místa, takzvaný spotlight. A tady vidíte, že dron nikam neletí, ale bude sledovat
ten objekt, v tom případě moji dceru. A i když půjdeš daleko od drona, tak dokud tě bude mít v záběru, pořád tě bude vidět, což je úplně super. To je takzvané statické sledování. No a myslím si, že můžeme udělat ještě jeden test. Pojď tady víc do prostoru. Přepnikneme to teďka. A pozor, tak teď poprvá dron ztratil objekt, protože byla dcera prostě daleko. Nevadí. Když jsme v tom, tak ještě ukážeme funkci, kterou mají všechny drony, které mají senzory. Takže pojď ještě Nelly trochu víc do prostoru. A v rámci tohoto testu ukážeme ještě krátký pojetom v interest, ať to nedáváme do solo videa. Prostě a jasně teďka vyzkoušíme, jakou nejkratší vzdálenost a výšku můžeme dát, aby se tady ten dron aktivně kroužil. To znamená, je to jednoduchý, označím objekt, dám point of interest, vyberu si směr, pozor, už sám nabírá bezpečnou vzdálenost, dám mu, aby tě oblítával na tuto stranu a najednou takto sám dron krásně, pomalu, tou rychlostí, které se mu navolil, bude tady kolem dcery kroužit. Dokud mu nedojde baterka. Přirozeně můžu mu do toho zase zasahovat já, to znamená, můžu jít nahoru, můžu jít dolů a kamera bude stále koukat na ten objekt. Teďka zkusím, kam mě R3 pustí co nejblíž, ale páčku mám dopředu a z bezpečnostního hlediska asi zhruba za těch 5 metrů je minimální vzdálenost, kterou vás bude sledovat. Ale každopádně teď samozřejmě můžu i změnit směr. Zastavil jsem ho, jedu na druhou stranu. Můžu zvýšit rychlost. A to všechno pomocí vysílače a pomocí té aplikace, ano. Pokud by byla pod dronem překážka, spodní senzory to vyhodnotí a nepustí mě to tam. Když teďka uděláme extrémní test, kdy ho takhle snížíme na kolizní kurz s mým autem, tak necháme ho doběhnout na tuhle stranu a podíváme se, jestli zvedne automaticky výšku. Když boční senzory uvidí moje modré auto, já budu samozřejmě připravený tady pro zásah. Zkusím ho dát ještě níž. Ne, tak níž už to nejde, toto je minimální výška. Ale on totiž bere i ten terén, to znamená, už teď to automaticky zvyšuje podle terénu a moje auto, který bude za chvilku na kolizním kurzu, tak co udělá? Jo, přizvedl to, ale vyhodnotili to zadní a boč, ty spodní senzory, že je to dostatečný. To znamená, stop. Tady vidíte opět bezproblémovou práci a to sledování a i v tom point of interestu prostě naprosto všechno v pohodě. Takže teďka zrušíme a v rámci testu ti předávám drona do cinematic módu a ty budeš mít za úkol s ním tady přistát na té cestě. Takže to už znáš, víš, jak pomalu, takže si to tady nasměruj a přistaň nám. Jo, tady vidíte, že pod dohledem není problém. Moje 15-letá dcera jako už nějaký znalosti má, takže teďka se mi to přepnu do cinematic, aby to bylo takový klidnější. No a ona ví, že teďka prostě podrží páčku a přistává krásně v pohodě dolů. Tak. No, máme to přistáno, je tady, neho dneska se moc nevycajchnoval, nechtěl sledovat z dálky, ale buď již mu to odpuštěno, tady vidíte NIO versus R3S. No já si myslím, že dneska máme úspěšně test za sebou, takže krátce a dlouze zase vypneš vysílačku i dron, takže krátce a podržíš, tak, a ještě tady, zase tady, krátce a dlouze, máme vypnuto, vidíte, jak to dneska všechno funguje, a já bych řekl, že za kamerou je Jarda, ten teda není vidět, ale naštěstí to můžeme vyřešit tak, že uděláme raz, dva, tři. Tady je náš kameraman. Tak, teď jsme tady všichni tři. Máme dneska test úspěšně za sebou, nic jsme nerozbili. Dron fungoval, bych řekl, na výbornou. A R3S-ko funguje skvěle, point of interest máme. Já bych řekl, že pro dnešek už to stačí. Děkuji všem tady za spolupráci. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně.